Tak jo, takže ještě jednou dobrý večer. My jsme Rivěda, jsme tady pílo a hušaní z Brna, moc toho nenakecáme a děláme kolem toho většinou docela dost slušnej bordel. Yes, Rivěda! Thank you.
po vaší straně doprava vedle masového reproduktoru na tu poličku. Ukazuje se, že spadne na zem. Ano, je tomu tak. A uklízeči nesmíhají.